Neexistující osamělá místo, tam se sáme 40 potomů, kde jsem se dělal za Alpidním. Cena na druhou kolej odstanční budovy. Osamělá místo, tady nám se to pár páté, tam jsem se na Hondice, kde jsem se potomů, kde je na třetí kolej odstanční budovy. Já mám neexistující, aby si pojdu v kolej, kde jsem se osamělá bezpečnosti.